Mazení. Takové vodní radovánky, které se ale Liberci nepříliš vydařily. A pozor, tady je Mela a tohle je bitka, která je u střídačky Liberce. Je v ní Filipy, který schodil rukavice. No a Filipy posílá na zem Alexio Laxa. Finský obránce jednoznačně prohrává pěstný souboj. Tomáš Filipy, který teď využil výhodu 5 kilogramů, které má nad finským borcem s číslem 90. Ještě jednou, co se stalo u střídačky naražení Filipyho. A to byl zákrok na Faško Rudáše. Alexi Laxo, koleno na koleno, tohle je hodně nepříjemné. Slovenský forward zůstal ležet na ledové ploše a Tomáš Filipy se ujal role mstitele. Ne Zoro mstitel, ale Filipy mstitel.